Ani deštivé počasí neodradilo v neděli 30. srpna účastníky charitativního běhu Plánská jedenáctka, který se konal na koupališti v Plané. Vítěžek z akce putoval na podporu psího útulku u Šmudliny Tachov. My jsme parta přátel, běžců, kanikrosařů, říkáme si, rozběháme Tachovsko. Jsme vlastně taková podskupina, rozběháme Česko, máme skvělé přátelé v Plzni, kteří vlastně tohleto všechno šéfují a nás napadlo, že bychom mohli udělat nějakou běžeckou akci. Takže mý dva přátelé, Honza s Rudou, se rozhodli, že uspořádají Plánskou jedenáctku a tohle všechno, co vidíte v kolem, vlastně uspořádali tito dva chlapci. Takhle je to první ročník, ale jsme vlastně pod záštitou rozběháme Česko. Pořádáme několik akcí do roka, nejenom v Tachovském okrese. A napadla nás taková myšlenka uspořádat závod a podpořit tím dobrou věc. Program byl připraven pro děti i dospělé a dokonce i pro pejsky. V 9 hodin startoval kanikros. Zhruba za hodinku odběhli všichni běžci. V 11 hodin je hlavní závod běžecký a kolem 11.30 je vlastně připraven program i pro děti. Byla první trasa kanikros, 8 kilometrů, to jsou běžci s pejskama. Druhá jakoby kategorie soutěž je soutěž dětí, kde mají překážkový běh. A hlavní závod, to je to Plánská jedenáctka, startujeme v 11 hodin, 11 kilometrů. Přírodou. Vítěze kanikrosu mužů jsme se zeptali na jeho bezprostřední pocity ze závodu. Teda mě si běželo velice dobře, je špatný počasí, ale pro psa je dobrý počasí. Horší by bylo, kdyby bylo vedro, to bylo pro psa mnohem horší. Jo. A takhle s Denim je v podstatě je dobrá trať, se potom nejdřív do kopce, on sice netáhne, ale pak z kopce běží jako blázen, takže to vyšlo výsledku velice dobře. Před hlavním závodem ještě proběhlo krátké rozcvičení účastníků. Dvě minutky do startu, za chvilku tam jdeme s vámi. Poté se za vydatného deště postavilo 62 běžců na startovní čáru. Pro návštěvníky akce připravili organizátoři zajímavé prodejní stánky. Vybrali jsme takové stánky, aby to návštěvníky zajímalo. Běžecká vesnice, což je vlastně firma Rozběháme Česko, pro návštěvníky připravila vyzkoušení postrojů pro psy, sedáků a různého vybavení pro běh. Mohli jste si zde koupit i různá trička a podobně. Také tu byly Royal Pets z Horšovského Týna. Paní Čechová má českou kosmetiku pro pejsky. Na to, že to je nultý ročník, tak si myslím, že dobrý, lidi jsou stateční, že přišli v tomhle počasí. To je opravdu, to je masakr. Také tu měla Eliška Rypová z firmy Flísáci stánek s hračkama. Eliška věnovala ceny pro první tři vítěze kanikrosové tratě. Jsou to krásné hračky a Eliška podporuje veškeré akce, ať je to sportovní, anebo vlastně psí činnost. Další zajímavá akce pro pejsky se bude konat v psím útulku u Šmudliny Tachov. Šmudlina tur jsme připravili na 20. září. Jako vždy pokřtíme náš charitativní kalendář a tak vlastně celá akce začne. Popřeju mým kolegům, kteří mi věrně pomáhají a jsou mi vždy při ruce už spoustu let. Na programu bude hlavní Šmudlina tur trasa, stopovaná se soutěžními otázkami. Budeme mít ceny i pro první tři vítěze, jako každý rok, takže doufám, že lidičky přijdou i s dětmi, s vnoučaty, opravdu se najde nějaká zábava úplně pro každého. Charitativní běh Plánská jedenáctka podpořil psí útulek u Šmudliny Tachov částkou 10 000 korun.